Snil jsi někdy o tom, že budeš ten úplně nejlepší šampion v páce? Zalez do kouta! Já totiž jo, kámo, a proto jsem tady v tomhle arm wrestle simulátoru. No a třeba tady ten týpek, šikanátor, se na mě hrozně špatně podíval. Proč tady chodí týpek s rybou na hlavě? No to je jedno, každopádně tady šikanátor se na mě blbě podíval a proto si to s ním jdu vyřídit. Tak pojď, tě dám jak nic. Co to? To nebylo úplně podle mých představ, hoši. To si nemůžem nechat líbit, bude muset posilovat a porazit ho, protože se na mě takhle blbě koukat nebude. No každopádně mám jenom dvě síly, což asi na šikanátora úplně stačit nebude, takže tady přijdem k bicepsu, vezmem si jedno kilo účinku jak největší loupák a jdeme bušit. Dávej! Yes! Už mám 10 síly, tady si můžu vyzvednout nějaký dáreček. Co to je? Dej mě ho. 100 síly? Hoši, jen tak 100 síly, co by ne, tak už mám 123 síly. Těž se, kamaráde, těž se. No ale každopádně samozřejmě nemůžem trénovat jenom touhle činkou, protože na páku potřebujeme trénovat mnohem víc věcí najednou, takže určitě budem trénovat i tady sílu ruky, zase jenom jednokilovej, nevadí, ale koukejte, jak to bude vypadat. A zase tady můžu vzít nějaký dáreček? 3x výhru? Hoši, já jsem ještě šikanátora ani neporazil, už mám 3 výhry. Easy. Tak jo, už mám přes 200 síly celkově, ale když se kouknu tady nahoru, tak sílu kloubu mám 0. A to znamená co, že jdeme sem a jdem bušit? Yes! Ty vole! Dej mu! Na tomhle se to třeba mega rychle nabírá, co to je? Už mám 300 síly dohromady. No už mám 450 síly. Furt mi to píše, že jsem noob, ale já už si tak teda určitě nepřijdu. Tady jsem dostal další dáreček. 100x jsme dostali tohle, takže dokonce už máme 550 síly. Cože? A tady nahoře máme nějaký kolo štěstí, nebo co to je? Točit 4x. To si piš. Doufám, že mi padne něco dobrýho. Vyhrál jsem jednu výhru. Dobrý. Rovnou bych to protočil úplně všechno, vůbec bych se toho nebál. Dostal jsem nějakou příšeru, nějaký lektvar, který vůbec nevím k čemu je. A poslední zatočení, pojď, to bude něco dobrýho. Luck potion, tak doufám, že budeme mít aspoň pořádný štěstí teda tím pádem. No ale každopádně, jelikož máme 550 síly, tak se tady vrátím k šikanátorovi, protože kámo, co jsi to řekl o mý mámě? Pojď. To čumíš, co? Šikanátor, vole, kdo je ten šikanátor? Hehe, ještě jednou, pojď. Tohle to je pro nás už moc slabý odvar. Ale učitel, ten mi dal 5 z matiky, ten dostane bídu. Hele, a zase máme dárek, my jsme byli asi hodní, tyjo. Ježíšek z nás má radost, co to je? O, vajco? Padnul mi neobyčejný papuch. Nice, hodně dobrý. A počkej, já když kouknu tady na mazlíčky, tak už máme toho Flame Beasta, kterýho jsme dostali z toho kola štěstí. A taky tady papouška, takže si to vezmeme hezky všechno. Tohle nám dá 2,60x posílení. A tohle? 4,10. Hodně dobrý. No a ještě máme, koukám, už víc než 5 výher, což znamená, že si můžeme otevřít tady to úplně nejhorší vajíčko, z kterého nám třeba může něco zajímavého padnout. Doufám, že padne aspoň pes, protože jestli padne kočka, tak tak pojď. Doháje! To jsem přesně nechtěl, tyjo. No koukejte, jak už za mnou chodí tady. Ta kočka vypadá, že tam nemá co dělat. Podle mě ji brzo vystřídáme. No ale každopádně, podle mě bychom měli tady na biceps zas. A už můžeme použít 2kg, yes! No, mazlíci nám pomáhají, koukejte, jak rychle mi to přidává tu sílu. To koukejte na to, už mám přes 1000 síly, tak to je hodně v pohodě. Ale když se kouknete, tak skoro všechno mám tady v bicepsové síle, takže bychom možná mohli začít posilovat i tady sílu ruky. Už můžeme dokonce 3kg. Tady, hodně dobrý, půjde to rychle. Yes. No ty a mrkejte na to, já už tady mám přes 5000 síly a tady na těch pytlích se to nabírá hrozně rychle. No abych se dostal tady k tomu lepšímu pytli, co je napravo, tak potřebuji 3000 síly, což za chvíli reálně bude mít, takže se tady dáme. Už máme přes 3000 síly kloubu a můžeme použít tenhle ten pytel a mrkejte, jak rychle to jde, tyjo. A dokonce tady máme i další dáreček, tyjo, což je 100x sílu kloubu. A co když tohle zaspiním? Mohlo by nám padnout něco. O, jedna výhra. To je nic moc, protože koukejte, jak rychle se dáte i na šikanátoru dát jedna výhra. Prej šikanátor. Nazdár. Ale tady učitel se na mě blbě kouká těma brejlema za pocenejma pocem. Se, 5 z matiky už mi dávat nebudeš. A vlastně 5 výher, no tak to si nafarmím. No a co tady máme? Potřebujeme 25 výher na to lepší vajíčko, no tak to moment. Yes, už máme 28 výher a jdem si otevřít to lepší vajíčko. Třeba nám z toho padne nějaký lepší pet než kočka. Ne, že bych ji neměl rád, ale fakt ji nemám rád. Padnul mi co to, jelen?
Kámo, let's go? 30% na to, že padne? To je docela v pohodě, tyjo. No každopádně tenhle jelen určitě bude vystřídat naši kočku, kterou fakt nemám rád. Nepoužít. Nazdar. Pomalu dvakrát větší staty než ta kočka, takže nice. Dobrý vylepšení. No a každopádně, tady nějaká Jim Krisa si na nás dovoluje. Já tě poklikám jak nic, Jim Kriso. Koukej na to! Já jsem tady největší Jim Krisa. Vůbec nevíš, co to znamená být Jim Krisa. Pojď! Yes! 25 výher z něj je. No tak to jo, to dáme ještě. Klikám tady jak blázen, on už nemůže vůbec. To jsou ty Jim Krisy, no. To jsou oni prostě, no. Přijde tady blondiák a jsou v hajzlu. Ještě si tady dáme 4-kilovej biceps, aby a dáme si to přímo před něm, aby věděl jako... Ha, Jim Kriso! Jsi Jim Krisa, jo? A umíš tohle? Neumíš, co? Tak co, furt vám přijdu jako noob? Podle jsem právě tady nejlepší v této místnosti, už mám 33,3 tisíce síly a máme tady dva další dárečky, takže dávej, co to je, nějaký lektvar, void boost a toxic hydra, kámo, tak jestli toxic hydra nebude dobrá, tak už nic. Ok, toxic hydra je lepší než tady náš jelen, takže si ji dáme, ale není to nic, moc čekal jsem to lepší, to je upřímně. Každopádně jsem si nafarmil ještě tady nějaký výhry, tady na Jim Krise, abych ji ukázal, kdo je pořádná Jim Krisa, to koukáš, co kámo. No a teď tady můžeme otevřít tohle vejce, kde nám může padnout v podstatě docela dobrý věci. Třeba opička by mohla, ne? Hm, dobrý no, jasně, že papuch, tak ještě jednou. No, dobře, nebudu reagovat. Můžu s tím něco dělat, když mám tři, nemůžu je třeba vyrobit na velký? Oh, mám velký papoušek a ten mi dá skoro 4. Takže je to druhý nejlepší, co máme. No ale každopádně mě se tady nelíbí, jak tady na mě kouká tenhle šéf mafie. Sice je na něj doporučeno 572 tisíc síly, ale pff, to on neví, co já jsem zač. Ne! Zdávám to, možná půjdu ještě posilovat, jo. No jasně, už mám 220 tisíc síly a podle tady mafia boss se normálně bojí za tím stolkem, až mu z toho klobrc spadne do čela. Pojď sem! Já si je vychutnám jak malinu! Plesk, nazdar. A máme z toho 125 vinů? No ale každopádně, aby jsme porazili tady toho šéfa, šampiona, tak budeme potřeba ještě trošku máknout, tak jsem si tady na to vzal tyhle special pety. Dokonce mi padla tady ta kočka, na kterou byly jenom 4% šance, takže docela hodně v pořádku. No a já potřebuji ještě namakat tady trošku sílu, takže jdem na to. Tady je nějaký noob hoši a podle si se mnou chce dát páku. Tak pojď, noobe, já ti ukážu. No, noob. Nazdar, já jsem tady monstrum, noobe, jasný. Noob tamhle zalez do rohu, asi se ho to dotklo, tomu rozumím, fakt je to noob. No což, nebudem se všímat, je to noob. To teď jsem tady otevřel nějaký giftík a padnul mi tady epický tygr. Tak doufám, že bude fakt dobrý a nebude to nic špatného. 4x posílení. Jo, počkej, jo, tak to je lepší. No jo, tady toho mage už nechcem a chcem si tady vzít místo toho tygra. Tak jo, takže máme 850 tisíc síly, 300 tisíc bicepsový, pak tady to máme 250 tisíc a sílu kloubů taky. No a já si myslím, že tady ten šampion padne, že se třese úplně ze mě, až mu z toho klobouk spadne, jdem na něj. Pojď kámo, já ti ukážu, já jsem tady ten pravý šampion. Pojď! No jasně kámo. Počkej. Ty vole! Já jsem tady šampion, vůbec to nezkoušej! Už nemůžeš? Máš sice větší ruku jaká hlavu, ale kámo, to tě nezachrání, já jsem právoplatný šampion týhle růmky! Už padni! Jo! No koukám, že tady potřebuje 15 000 výher, aby jsme se dostali dál, takže cut. Tak jo, takže už mám konečně jich 15 000 pohárku, takže můžem tamhle do nový lokace a... Počkej! Nube, jsi to ty? To jsem já a jsem tady nejlepší šampion týhle posilovny. No to ne, nube, pojď si se mnou dát páku teda, já ti ukážu, kdo je tady šampion. No tak teď ti to jdu nandat, ale. Jo, nube, ty vůbec nevíš, co tě čeká. Zalez do kouta! Tak, je to v pořádku, lidi. Musel jsem ukázat dominanci.
Samozřejmě musel jsem tady noobovi ukázat, že prostě nemá šanci a koukejte, jsme tady úplně v nový lokaci, kde jsou tady noví šampioni. Co to je tady nějaký Terminátor, tyjo? No ale to uvidíme až v příštím videu, každopádně, takže dávejte lajky, odběry a vidíme se příště, zdar. Jinak ještě bych chtěl říct to, že jsme konečně na kanále spustili členství, takže pokud mě chcete nějak podpořit, tak tohle je ta nejlepší možnost, jak to udělat. Teď právě na obrazovce můžete vidět nabídku, kterou vlastně máme. Jsou to dvě možnosti podpory. Jak vidíte, tak to má spoustu výhod, jako třeba věrnostní odznaky účetu, takže hnedka budu vědět, že jste člen a samozřejmě budete mít prioritní odpověď na komentář. A spousta dalších výhod, jako jsou videa o pár dní dřív, nebo dokonce speciální videa jenom pro členy. Takže samozřejmě vás do ničeho nenutím, je to jenom podpora a díky moc. Mějte se, čau.